Pohádka pro Dianku, napsala Jana Voříšková. Každý člověk, ať je malý či dospělý, má svého skřítka, který hlídá jeho spánek. To proto, aby se všem něco hezkého v noci zdálo. Když se narodí miminko, i mezi skřítky se objeví nový malinký skřítek. Dostane jméno a každou noc pak sedává u svého člověčího svěřence a kouzlí mu ty nejbáječnější sny o největší zmrzlině na světě, o šatech pro princeznu nebo o dobrodružné plavbě na velikánské lodi. Nikdy se ale nesmí vzdálit z polštáře, na kterém jeho chráněnec spí, protože by se hned objevilo strašidlo nespavec a začalo by človíčka tahat za uši, šimrat v nose nebo mu dělat uzlíky na řasách. A to je hrůza. Raději na to nemyslet. I Dianka má svého skřítka. Zatím vždycky nesměle seděl na kraji polštáře a pozoroval, jak se holčička ve spánku usmívá. Je to pro něj znamení, že pro ní kouzlí sny, které se jí líbí. Ani nevíte, jakou to dá práci vykouzlit takový sen. Musíte počkat, až je úplná tma a do pokoje svítí jen studené měsíční paprsky. Těch si pár uloupnete, rozemelete je na světelný prášek a podle chuti smícháte svůni lesa, moře nebo vanilky. Tímhle práškem posypete oční víčka z páče a potom už jen čekáte, co on na to. Dnes je štědrý den, proto má i skřítek snílek pro Dianku připravený dárek. Už aby byl večer a Dianka šla spát. Snílek se pečlivě chystá už od pozdního odpoledne a náramně se těší. Diance se ale dnes do postýlky moc nechce. Dostala pod stromeček spoustu dárků a chtěla by si s nimi hrát. Ale je to ještě malé děvčátko a tak hračky musí počkat do zítra. Dobrou noc a pěkné sny, pohladí maminka Dianku po vlasech a zavře dveře pokojíčku. V tu chvíli je všude kolem černočerná tma. A to je ten správný okamžik pro skřítka snílka. Už sedí na polštáři a míchá prášek z měsíčního světla s kouzelnou vůní. Hotovo, pomyslí si skřítek a natahuje se k Diance, aby se mohla ponořit do jeho nejnovějšího snu. Hepčík, ozve se najednou. Celý polštář se zatřese a snílek se skutálí po růžovém proužku na polštáři až ke spodnímu cípu. Ještě, že měl kyblíček s pohádkovým práškem pevně přivázaný žlutou mašličkou. K čemu všemu může být dobrý takový vzor na látce? Ještě, že maminka včera převlekla peřiny. Nevím, jak by to dopadlo, kdyby polštář zdobily zvonečky a kytičky. Dianko, Dianko, vzdychá snílek. Jak já se teď dostanu nahoru? Růžové proužky jsou tuze kluzké, než abych po nich mohl vylézt zpátky. Snílek sedí na dolním cípu polštáře a přemýšlí, co dál. A jak si tak prohlíží Diančiny rozpuštěné dlouhé vlasy, napadne ho, že by se po nich dalo vyšplhat jako po laně. Zatváří se jako hrdina, který se chystá na vrchol nejvyšší hory a začne ručkovat nahoru. Je to ale štreka, co vám budu povídat. Ještě, že si může na chvíli sednout na novou stříbrnou náušnici a odpočinout si. Je to opravdu krásná náušnice, připomíná srpeček měsíce. Je pěkně kulaťoučká s malým kamínkem. Zkrátka taková správná houpačka pro skřítky.
Kdyby byla trochu širší, dalo by se v ní i pohodlně spát. Snílek se párkrát zhoupne, aby mu cesta ubíhala radostněji, a vydá se dál. Stojí před ním veliký úkol. Musí překonat cestu po okraji ucha. Je to cestička úzká a vede kolem černé díry. Bůh ví, kam by zmizel, kdyby do ní spadl. Už by ho jistě nikdy nikdo nenašel. Snílek jde pomalučku a opatrně. Přeci jen je to ještě malý skřítek. A má taky strach, zrovna jako malé děti. Tak, a je to. Teď trošku do kopce a potom to už bude hračka. Vždycky se chtěl podívat na místečko, kterému lidé říkají spánek. Dospělí jsou někdy legrační. Oni si myslí, že mají na obličeji místo, odkud k něm v noci přichází klidný spánek. Snílek nikdy nerozuměl, proč si to dospěláci myslí. Co pak to jde, aby spánek někde bydlel sám a jen tak si rozhodoval, kdy člověk usne a co se mu bude zdát? Kdyby tak ti dospělí věděli, co to dá práce, uspat je a přimět je k odpočinku. Na to jen tak někdo nestačí. Snílek se prochází po tom zázračném místečku a rozhlíží se kolem. Dívá se na Diančino hladoučké čelo a představuje si, jaká by to byla prima klouzačka. Možná stejně dobrá jako růžové proužky na polštáři. V tom si ale všimne, jak se Diance chvějí víčka. Krinda pána, já si tu jen tak lelkuji a Dianka čeká na svůj sen. Proto má tak neklidné spaní, lamentuje skřítek a rozběhne se rovnou přes pramínky vlasů ke hraně polštáře. Pak už zbývá pár kroků a je u svého cíle. Rychle rozváže žlutou mašličku, vezme do ruky stříbrný kyblíček po okraj naplněný pohádkovým práškem a vrací se, aby Diance přičaroval dnešní sen. Dnes je opravdu zvláštní noc. Jen jednou, jedinkrát se mohou děti podívat se svým skřítkem do království snů. Jsou akorát tak velké, aby si s pohádkovými postavičkami užili báječnou noc. A jsou ještě dost malé, než aby chtěli v království vládnout. Hodně dospělých, když vyrostou, se nechce kamarádit s malými skřítky a vyhánějí je ze svého polštáře. Myslí si, že jsou pro ně moc malincí a že jejich pohádky nepotřebují. Ti se pak musí vrátit do království snů a tam se z nich stanou pestrobarevní motýlci. Ke svému spáči se mohou vrátit, jen kdyby si to někdo moc a moc přál. Ale Dianka je ještě malá a proto jí dnes Snílek provede kouzelnou zahradou, ukáže jí palác paní Fantazie a kdo ví, co ještě. Vítej v kouzelné zahradě, Dianko, usmívá se na holčičku skřítek. Já jsem Snílek, tvůj ochránce, představuje se malý panáček v modrém kabátě. Na hlavě má posazenou roztomilou čapku se strakatou bambulí. Dianka se překvapeně rozhlíží kolem sebe a ptá se, ty jsi můj ochránce? A před kým mě ochraňuješ? Nikoho tu nevidím. Já chráním tvoje sny před nespavcem, víš? To je takový zlomyslníček, který lidem nedá spát, vysvětluje důležitě skřítek. Vrtí hlavou Dianka a kulí oči. O nikom takovém dřív neslyšela. Kam se to vlastně dostala? Tak už pojďme, ať si tu dnešní noc pořádně užijeme.
Tady se ti splní všechno, na co pomyslíš. Zazubí se skřítek a udělá několik kotrmelců. V ten okamžik má kolem sebe další skřítky a honí se spolu po louce. Splní se mi všechno, na co pomyslím, opakuje si Dianka a rozběhne se za skřítky. Najednou má pocit, že se snad ani nedotýká země. Snílku, co to je? Já neběžím po zemi. Nediv se. Chtěla si být jako víla. A víla Tanína ti přání splnila. Sotva to snílek dořekl, objevily se nádherné tanečnice v květinových závojích. Pohybují se lehonce, že ani stéblo trávy se pod jejich nohama neohne. Všude se rozléhá koncert tiché lesní hudby. Slavík zpívá svým zlatým křehkým hláskem, všichni poslouchají. Nikdo nemůže ani povzdechnout nad tou nevýslovnou krásou. Pak se přidá pan Cvrček, vážený houslista. Hraje svůj mistrovský kousek uprostřed sboru žab z nedalekého rybníka. Datel vyťukává takt do kmene stromu. V tomto skřípne zndrnk a je po struně. Pan Cvrček se jen dívá na své housličky a smutně kroutí hlavou. Co si jen počnu, povzdechne si. Zrovna dneska, když mám před svítáním hrát na plese paní Fantazie, kde teď vezmu sluneční paprsek, když sluníčko ještě spí? Přicházejí zvířátka a přinášejí různá stébla trávy, nejtenčí kořínky vzácných bylinek, ale nic nezní jako tenký sluníčkový paprsek. Nikoho už nenapadá, kde by našli novou strunu do malých housliček. I Dianka by Cvrčkovi ráda pomohla a tak přemýšlí a přemýšlí. Tu jí něco napadne a rozběhne se k červenému ráčkovi, který si poklapává svými klepety na břehu potoka. Ráčku, raku, pojď sem na chvíli, volá Dianka. Sklání se k němu a vysvětluje. Opatrně ustřihni jeden můj vlas. Je stejně žlutý jako sluneční paprsek. Třeba to housličky ani nepoznají. A opravdu. Pan Cvrček přejede smyčcem párkrát po strunách. Housličky zní, jako by nikdy žádná struna nechyběla. To je nádhera, libuje si mistr. Jak se ti odměním, Dianko, obrací se na holčičku. Já bych, říká rozpačitě Dianka. No co, pobízí Cvrček. Chtěla bych na ples do paláce paní Fantazie, červená se děvčátko. Ale ovšem, to je to nejmenší, odpovídá vesele Cvrček a pobídne Snílka a Dianku. Tak tedy pojďme, ať nezmeškáme začátek. A jak tak všichni vykračují, rozhlíží se Dianka po království snů. Oči má vykulené. Nikdy neviděla tolik krásných věcí pohromadě. Snílku, co je tamhle to za divný kopec? Z jedné strany žlutý, z jedné strany růžový. A co je ta bílá hora vedle? To je sen jednoho malého kluka. Měl velikou chuť na zmrzlinu, ale měl bolení v krku a tak mu jí maminka nedovolila jíst. Skřítek kulíšek mu tedy přičaroval sen o zmrzlinovém kopci a hoře šlehačky, aby mu to nebylo tak líto. Je, Snílku, podívej se, tady pobíhá štěňátko, o kterém se zdálo mojí kamarádce Katce. A představ si, že úplně stejné pak dostala k narozeninám. Ani nevíš, co práce dalo skřítkovi Celestínovi přesvědčit Katčina tatínka, že to štěně, o kterém se mu zdálo, je ten nejbáječnější dárek. Jen musí dojít do toho obchodu za rohem jeho kanceláře a koupit ho. Ale povedlo se. Usmívá se Snílek.
Kačka byla moc ráda, přitakává Dianka. Ale to už jsou před branami paláce. Je to ten nejúžasnější zámek, jaký si kdo umí představit. Na věži vlaje vlajka s vyobrazenou korunkou, to aby nebylo pochyb, že stojíte před královským dvorem. Dlouhé schody jsou lemovány hořícími svíčkami. U vchodu vysoký pán v livreji vítá příchozí. Račte dál, panstvo, jste očekáváni. Ukloní se a pokyne rukou, aby vešli. Dianka nevychází z údivu. Na konci chodby postává hlouček dam v drahých krinolínách, zdobených stříbrem a perličkami. V rukou drží veliké péřové vějíře a vesele si povídají. Tu ale Dianka zašeptá Snílku, počkej. Snílek i Cvrček se zastaví. Co se děje, Dianko? Otočí se Skřítek. Já tam nemůžu, vrtí hlavou Dianka. Proč? Vždyť si to chtěla, nechápe Cvrček. Nemám šaty, mám jen noční košilku. Nevěděla jsem, že půjdu na ples. Smutně se chystá k odchodu holčička. No, to je toho, směje se Skřítek. Tak si přej šaty a budeš je mít. Dianka zavře oči. Přeju si zlaté šaty s vlečkou a do vlasů čelenku z fialek a zlaté střevíčky, dodá ještě. O, tobě to sluší, jsi úplně jako princezna, kulí oči Snílek. Ale to už je nejvyšší čas, aby šli do sálu. I ostatní hosté se už scházejí, hudba tiše hraje, všichni očekávají příchod paní Fantazie. Dianka se rozhlíží kolem a prohlíží si drahokami zdobený strop, křišťálovou podlahu, každou dámu zvlášť a galantní pány, kteří je doprovázejí. Co ale nevidí? V rohu sálu postává princ a zdá se, že je tuze smutný. Dianka tedy na chvíli opustí svoje kamarády. Vezme prince za loket, otočí ho jemně k sobě a říká, smutný princi, co se ti stalo? Ztratil jsi svého skřítka? Ne, ne, princezno Dianko, vzdychne smutný princ. Tak co? Snaží se zjistit Dianka příčinu jeho zármutku. Nemám kamarády. Jsem tu jako ty, jen na jedinou noc. A myslel jsem, že mi můj skřítek Cymbulín bude moci přičarovat nějaké kamarády. Ale nejde to. Je to to jediné, co skřítkové neumí. To je ale trápení, tváří se zasmušile Dianka. Ale uvidíš, že něco vymyslíme. Víc hlav, víc ví. Bere smutného prince za ruku a vede ho za Snílkem. Snílku, Cvrčku, potřebovala bych radu, žadoní Dianka. Předem vše splněno, princezno Dianko, hyhňá se Cvrček. Než všichni dojdou k mramorovému stolku s malinovým koktejlem, aby se trochu osvěžili, Dianka důkladně převypráví, jak poznala smutného prince a proč je vlastně smutný. To je tedy zapeklitá situace, pokyvuje hlavou Snílek. Tak princ Jonáš nemá kamarády. A jak je to možné, ptá se Cvrček, s kým si tedy hraješ? Moji rodiče hodně pracují a tak nemají čas na hraní. Když jsou doma, maminka vaří a uklízí a tatínek připravuje důležité papíry na druhý den, a já si musím hrát s kostkami nebo s autem sám. A ráno, když odejdou, přijde stará paní Žofie a ta mě hlídá. Někde mi čte pohádku nebo si nějakou vymyslí. Ale neumí si hrát s míčem ani skákat panáka. A tak je to každý den. Ty nechodíš do školky? Diví se Dianka. Ne, ale chtěl bych, usměje se smutný princ. A to je nápad, ťukne se do čela Snílek.
Najdeme skřítky, kteří hlídají spánek tvých rodičů, a necháme jim přečarovat sen o školce, vyskočí radostí cvrček. A pak už to jde ráz na ráz. Celým královstvím od úst k ústům běží zpráva, že smutný princ hledá skřítky, kteří hlídají sny jeho rodičů. Během chvíle do paláce vlétnou dva pestrobarevní motýlci, sednou si Jonášovi každý na jedno rameno a hedvábným hlasem říkají: rádi bychom se vrátili, rádi bychom se vrátili, ale nemůžeme, ale nemůžeme. Najednou ale všechno utichá. Do sálu vchází paní Fantazie. Její šaty se podobají letnímu dni. Jsou lehké, jako by provoněné růžovými květy. Všichni se uklánějí. Dobrý večer všem. Ať se vám dnešní ples líbí, pokyne rukou paní Fantazie a hudba začne hrát k tanci. Ustaraní kamarádi se ale rychle vrátí k svému hovoru a snílek navrhne. Poprosme paní Fantazii, aby nám pomohla. Když si to všichni budeme moc přát, jistě to pro nás udělá a vrátí motýlkům jejich podobu. Všichni jako na povel vykročili k trůnu. Paní Fantazie zde seděla, dívala se na tančící páry a popíjela ledovou tříšť s jahodami. Vaše jasnosti, dívá se nesměle smutný princ na královnu. Mohla byste... Jeho přání z něj leze, jak z chlupaté deky. Vím, proč přicházíš ty, Jonáši, i tví kamarádi, usmívá se vlídně paní Fantazie. Opravdu si z celého srdce přeješ, aby se motýlci vrátili jako skřítkové k tvým rodičům? Budeš potom muset vstávat brzy ráno a budeš muset poslouchat paní učitelku. Možná se ti nebudou všechny děti ve školce líbit, ale určitě najdeš některé, kteří se stanou tvými dobrými kamarády. Určitě se i hodně věcí naučíš a užijete si spolu spoustu legrace. Opravdu to všechno chceš? Ano, opravdu to chci. Přitakává Jonáš a bílé zoubky se mu lesknou v širokém úsměvu. Paní Fantazie vezme tedy oba motýlky do dlaní a lehkým dechem dlouze foukne do jejich křídel. Ale co to? Zvedá se najednou vítr, silnější a silnější. Halo, snílku, cvrčku! Co se to děje, volá Dianka. Snílku, ne, ještě chvíli, žadoní. Ale všechno mizí. Jen na polštáři zůstala malá, rozvázaná mašlička. Toho si však může všimnout jen Dianka, až se probudí. Dianko, vstávej, budí holčičku maminka a pootevře okno. Vstávej přeci, za chvíli přijde návštěva a nemůžeš tu pak běhat v noční košili. Přijde tatínku v kamarád s malým klukem a představ si, že po Vánocích bude Jonáš chodit k vám do školky.